14. sjezd rodáků a přátel Benešova u Semil. Akce pro všechny občany, ale i pro lidi, kteří se v obci narodili. Narodil jsem se přímo v Benešově v 42. roce. Pořád to sleduju, ten vývoj nebo to dění v Benešově. Nápad uspořádat takovou výstavu nebo vůbec shromaždit fotografie školáků byl asi tak 5 let starý. 5 let usilovného shánění, nekonečné množství hodin. Sledovat dole na výstavě ty reakce, to je maminka, to je děda, můžu si to vyfotit, já tu fotku nemám, tak to jako stálo za to. Je to pro nás jako jedna z největších a nejdůležitějších akcí a jsme rádi, že se tu scházíme v takto hojném počtu. Jsem přes 65 roků u dobrovolných hasičů v Benešově, kde mám doposud ještě spoustu kamarádů. Přeju jim, aby ten život tady byl pěkný a žilo se spokojeně. No, zkrátka to mám tady ráda, no.